pohotovost? Hned tam budeme. Je čas na akci! Bylo za sedmero řekami jedno město malé, nádherné, kde legrace byla každý den, to místo bylo úžasné. Však rána a hrom, přichází zlom, hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Hasič každý oheň uhasí, cestou s houkačkami uhání. Chudák ptáček problém zřejmě má, však kamarád ten radu dá. Když ozve se zvon, nastává zvon. Hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Statečná autíčka. Na špatné koleji. Je to velká zábava, když sahneš doprava. Teď se vykračuj a noc pak protancuj. Dobré ránko, Ivo. Už jsi slyšela novou písničku MC-ho Skřeka? Jmenuje se Skřečí tanec. Teď nemám čas, Vildo. Mám zpoždění s rozvozem. Právě jsem se vzbudila. Ta každodenní práce mě hrozně unavuje. Ivo, mrzí mě, že jsi dnes tak podrážděná. Zaspívej si se mnou, to ti pomůže. Vstávej, nalož si, pospěš si, otoč se. Co pak je vážně život jenom o tomhle? Další nudný den pro lokomotivu Ivu. Telefonní sloup, pták. Telefonní sloup, pták. Kouř na horizontu. Tak počkat, kouř na horizontu? To musí být další vlak, je to možné? Už je to tak dávno. Nemůžu tomu uvěřit, další vlak. Vypadá tak barevně. Kdo to asi je? Chci se ho zeptat na tolik věcí. Kde jsi celou tu dobu byl? Odkud máš ty bláznivé barvy? Nespadl jsi do duhy? Je, a už je tady. Ahoj, jsem Iva. Já jsem lokomotiva Larry. Cirkusový vlak. Páni, ten musí mít život. Cirkusový stan? Jak vzrušující! Kam pak mají namířeno? Vildo, neviděl jsi tu projíždět cirkusový vlak? Byl dlouhý, vysoký a s úžasným lakem. Viděl. Zítra přijede cirkus až sem k nám. Hurá! Ale poslouchej, Ivo, na kolejích probíhá stavba. Zítra musíš být co nejopatrnější. Na kolejích probíhá stavba. Říkala jsem, jak se Larry krásně leskne. Poslal jsem dva mechaniky, aby dohlédli na to, že jsi v bezpečí a mimo nebezpečí. A když zahouká, má ten nejkrásnější dávej zvuk, dobrý pozor co jsem na kdy slyšela. Značky, které uvidíš. Nemůžu uvěřit, že zítra přijede cirkus. Nemůžu se dočkat. Mám pro tebe další. Jaký je rozdíl mezi šimpanzem a odtahovkou? No, jedno je šimpanz a druhý odtahovka. Šimpance, to je legrace a je, hele. Jo. Malem jsme zapomněli opravit tuhle výhybku. Zasekla se. No, zkusíme ji trošičku promazat. Dobře, ale pospěšme si, už se stmívá. Myslím, že dneska už ji nesprovozníme, robůtku. Měli bysme jet domů. Ale Vilda říkal, že to musíme... Vrátíme se sem zítra, před cirkusem. Stejně tady na kolejích nepojedou dva vlaky zároveň. Nebo snad, jo? Máš pravdu. Řekni další vtip. Proč ptáci lítají v zimě na jih?
protože pěšky je to daleko. Je to k ničemu, nikdy neusnu. Vždyť Larry přijede už za pár hodin. No tak hodiny, pohněte se. Už to mám. Pojedu mu naproti a překvapím ho. Drž si pěkně náklad, Larry. Brzy se seznámíš s novou a spontánní lokomotivou Ivou. Ale nejdřív musím spát. Ivo! Lokomotiva Larry. Jsem tak rád, že jsme se poznali. Chtěl bych ti ukázat tolik věcí. Projedeme celý svět, od hor až do džungle, s Alabamy do Zimbabwe. Kam budeme chtít? Už žádný jízdní řády. Nádhera. Tahle lokomotiva barvami svítí, září víc než všechno okolní krytí. Je to Larry, lokomotiva. Je to Larry, lokomotiva. Ach ne, zaspala jsem. Larry už je nejspíš na cestě. Kampak, proč vyrážíš tak brzy? Musím si pospíšit, Wildo, protože jedu naproti lokomotivě Larrymu. Ivo, počkej, na kolejích je rozbitá výhybka, není to bezpečné. Tak jo, Larry, však už jedu. Nebyla to Iva? Jo, byla a jede přímo k té rozbité výhybce. Pohotovostní služba. Jo, dobře, přepínám a končím. Poslouchejte, Ivě hrozí srážka s cirkusovým vlakem. Musíme ji zachránit. Rozumím, Alice. Jedeme, Haničko. Je čas na akci. Tady je Larry. Ahojky. Je, hele, to je ten pěkný vlak. Ale zdá se, že je na stejných kolejích jako já. To není dobrý. Ivo, stůj! Výhybka je rozbitá! Ta výhybka je ve špatné pozici! Počkej, stůj! Výhybka? Musím zabrzdit! Ivo, brzdi! Snažím se! No, tak jo, musím zasáhnout. To byl okup! Ivo, jsme tak rádi, že jsi v bezpečí, i tvůj kamarád. Larry, já jsem Iva. Nevíš, jak ráda tě konečně poznávám. A mrzí mě, že se to stalo takhle. Ivo, na co jsi myslela? Mohla jsi vážně ublížit. Tak už jeďme zpátky. Dobře, jen se musím otočit. Prosím vás, pane, Iva se jenom těšila. Mohl bych si s ní promluvit o samotě. Omlouvám se, Larry. Ohrozila jsem tě. Tolik jsem se nudila a chtěla jsem zažít něco vzrušujícího a nečekaného. Tak jako ty. Jak jako já? Víš, dřív jsem nebýval cirkusový vlak. Byl jsem obyčejný dopravní vlak, tak jako ty. Dokonce si myslím, že jsme vyrobeni ve stejné továrně. To není možné. Jak to, že jsi zařídil tak vzrušující život? Víš, hrozně jsem se nudil, když jsem dělal každý den to samé. Jako já. A tak jsem přišel k cirkusu. Jenže pak jsem zjistil, že i tam se všichni spoléhají na vlak, že je prostě doveze včas na další představení. Spolehlivost je ta nejdůležitější vlastnost všech vlaků na světě. Vážně? Dokonce i pro cirkusový vlak. Ivo, nic se ti nestalo a přivezla si sebou cirkus, tak jedeme na představení. Děkuju, pane starosto, to bych moc ráda, ale až zítra. Dnes se potřebuju pořádně prospat, abych zítra zase odvedla dobrou práci. To je totiž poslání všech vlaků. Skvělý nápad, na představení. Hurá! Hodně se z toho dnes naučila, Ivo. To teda jo. Řekni, Larry,
Nemáš nějaké nudné cirkusové příběhy na dobrou noc? Nudný příběhy? Netušíš kolik. Majitelé cirkusu mi jednou dali špatný jízdní řád. Byly tam zpřeházený šestky a devítky. Představíš si to? Musel jsem ho celý přepsat malilinkatou tuškou, abych to opravil. Pak jsem tu tušku ztratil. Hledal jsem ji všude. Trvalo mi to pěkně dlouho. Nejdřív jsem ji hledal u nástupiště, pak ještě u okna, pak jsem ji hledal u dveří a pak jsem ji začal hledat i na podlaze a taky na stropě. A tuška pořád nikde. Věřila bys tomu? To byl den. Statečný pomocník. Haničko, honem! Zachraň obyvatele druhého patra! Postarám se o to. Moc dobrá práce. Ta kočka už měla na mále. Miu, miu. Dari-dari-du, dari-dari-di, dari-dari-di-daru. Páni, statečná autíčka jsou fakt statečná. Co bych asi tak musel udělat, abych se stal jedním z nich? Musel bych se mít na pozoru, být vždycky připravený a pohotový. Ach ne, hořící rostliny, měl bych dát vědět požárníkům. Ne, počkat. Určitě to zvládnu sám a všem ukážu, že hrdinou můžu být i já. Pomoc! Ta hadice se zbláznila! Pavlíku, máme tu jezdce na hadici. Vypni vodu. To byla ale pěkná mela pohromáku. Není ti nic? Komu mě? Je mi skvěle. Chtěl jsem jenom pomoct. To přece hrdinové dělají, ne? To je od tebe, milé pohromáku, ale hašení požáru asi nebude tvoje parketa. Moje parketa? A co je moje parketa? Na to už si asi budeš muset přijít sám, pohromáku. Každý dřív nebo později zjistí, co mu jde, tak ahoj. Na báječný film o hrdinovi vrabci se těším už celý měsíce. No, já taky. Zbožňuju totiž filmy o hrdinech. Kéž bych jim taky mohl být. Ale moji pomoc nikdo nechce. Ale pohromáku, naše město je plný hrdinů. Musíš jen přijít na to, jakým hrdinou chceš být. Jo, asi jo. O ne, vypuknul tady požár. Nikdo o tom neví, ale já jsem super vrabec. Uhasím ten požár, ale nesmím přitom prozradit svou totožnost. Žádné strachy, super vrabec už se řídí. Páni! To je super vrabec. Žádné strachy, štěňata. Už jste v bezpečí a to díky super vrabci. Super vrabče, ty jsi můj hrdina. Páni. Kéž bychom ve městě měli někoho, jako je super vrabec. Tomu říkám hrdina. To je ono. Takový já jsem přece hrdina. Super hrdina. Už musím jít. Sedba je ale pořádná dřina. Už si zasloužím pauzu na oběd. Přestaňte mi jíst ta semena, ptáci. Kdyby tu byla Lulu, nestalo by se to. Ta-ta-da! Jsem statečný pomocník a přišel jsem pomáhat. Budu hlídat město a nabízet svou pomoc, ať už je třeba, a nebo ne. Statečný pomocník hrdinsky pokleká, aby zjistil, co je to za zvuk. Ach ne, uvězněné kotě. Ničeho se neboj, chlupáči. Statečný pomocník ti pomůže, ať už mě potřebuješ, a nebo ne.
Hned vylovím to kotě kyblíkem. Něco natolik chytrýho by napadlo jenom úžasnýho superhrdinu. Statečný pomocník statečně spouští záchranné zařízení do temného otvoru. Nyní táhne kyblík nahoru, což je dost snadný. Díky síle jeho super svalů. Ale co se děje? Kyblík se tam o něco zasekl. Žádný strach, statečný pomocník prostě využije svoje super schopnosti. No tak ahoj. Ach ne, kočičí škrábance, moje jediná slavina. Statečný hrdina dovoluje obyvatelům města, aby se cítili užiteční. Moje maska! Musím ochránit svou tajnou totožnost! Je, jsi v pořádku? Co je to s ním? To netuším. Doufám, že se o ten nárazník moc nepraštil. Ne, byla to nějaká ptákovina. Vrátíme se na stanici. Konečně. Ti otravní ptáci už spí zase na stromech. Možná bych se taky mohl trochu prospat. Co? Hele, vy dočerní myši, přestaňte jíst moje semínka. Kde je Lulu, když ji potřebuju? Zmizte odsud, ča, zmizte! Statečný pomocník tak statečně bojuje se zuřícím peklem. Statečný pomocník pomáhá, ať už je to třeba, a nebo ne. Teď statečný pomocník nebojácně nese vodu k ohni, kde je... Jejda! Statečný pomocník statečně bojuje s plameny a zároveň vytváří nové plameny. Ach ne, neovladatelný požár, moje jediná slabina. Pohotovostní služba? Vážně? Požár v parku, tak si pospěšte, hrdinové. Jedeme, Haničko, je čas na akci. Jen vylez, ptáku pohromáku, prosím. Víme, že jsi to ty. Vážně? Ale jak to? Ve městě totiž nemáme moc ptáků se sádrou pohromáku. No páni, to mě nenapadlo. Hele, příteli, díky za snahu, ale asi bys měl nechat řešení nouzových situací na nás. Ale já jsem se přece snažil pomoct. Už zase ta kočka, komu asi tak patří. Hele, já věděl, že se mi poznal, když mi zrovna lezla po hlavě. To je kočka Viktora. No páni, někdo by se o ní měl do zítřka postarat, než ji převezeme na Viktorovu farmu. Ale ačich, jsem alergická. Promiňte, ale já jsem spíš na psy. Já to zvládnu, kočičko. Dneska můžeš zůstat u mě, zítra ráno tě vezmu za Viktorem. Díky, pohromáku, moc by nám to pomohlo. Jo, budeš skutečný hrdina, když pomůžeš ty kočce. Budu statečný pomocník? Já to věděl! Zmiz odsud, kša! Zmizni, zmizni odsud! Juhu, Lulu, jsi zpátky. Konečně už se nemusím sám starat o ty otravné myši. Moc děkuju, že jsi mi přivedl Lulu pohromáku. Kdyby se tak dalo něco udělat i s těma otravnýma ptákama. Hele, Viktore, víš, asi už si na toho tvýho strašáka zvykli. Zkusil si ho převlíknout. Cože? Ta-da-da-da! To je ono. Díky, pohromáku, zabralo to. Opravdu moc si mi tím pomohl. Pochyboval si o tom snad? Tak pohromák zachraňuje den. Mořská příšera.
A tím se dostávám k příběhu kapitána Švábího kníra. Tenhle pirát se nebál vůbec ničeho, dokonce ani sekané mojí babičky. Už jsem vám někdy vyprávěl, jak ukradl truhlu plnou pokladů od obrovské mořské příšery? Od příšery? Nač by příšera měla poklad? Cože? Ale o to přece vůbec nejde. Když si příšera všimla, že je její poklad pryč, vynořila se z temných hlubin moře a chtěla se pomstit. Jenomže Švábí knír už byl pryč. A našla někdy ta příšera kapitána Švábího kníra? Ne, ale i dnes, o celých 100 let později, je slyšet příšerný řev té mořské příšery, jak proplouvá všemi oceány a touží po strašlivé odplatě. To je děsivej příběh, že to není pravda. Já nikdy nelžu. Na pevninu suchozemské krysy. Já už totiž musím vyrazit. Potřebuju vyděsit pár ryb. Představ si, pirátský kapitán pluje po oceánech, hledá poklad, povídá si s papoušky a tak dál. To je zábava. Podívejme, kdo se tady ukázal. Celý odpoledne pracuju sám. Páni, ty zpracoval celý odpoledne? Takže už je všechno hotový, jupi! My jsme poslouchali Fredovi příběhy o pirátech. Musí být parádní být pirátským kapitánem. Jo, hele, co se zítra převlíknout za piráty? Můžeme postavit i pirátskou loď. Kapitán budu samozřejmě já. Zní to skvěle, pohromáku. Pro tebe jsem kapitán pták. A teď vzhůru domů, suchozemská kryco. Zítra vyplouváme. Počkat, zítra? No tak dobře, nejspíš budu zase pracovat sám. Ne, příšera, ne. Co to bylo? Pomoc, mořská příšera. Byl to jen sen. Nezdálo se mi to. Tak to byla mořská příšera. A zachutnal jí náš přístav. Krásné ráno. Vyspala ses dobře? Výborně. Zdálo se mi, že jsem vyhrála cenu za nejstatečnější požární auto na zemi. Zasloužíš si to. Mně se zdálo, že jsem jedl obrovské marshmallow a když jsem se vzbudil, polštář byl pryč. Pohotovostní služba. Chápu. Ano, přepínám a končím. Poslouchejte, v přístavu se objevila mořská příšera. Cože? Určitě si to slyšela správně? Ano, mořská příšera. Létající lenka byla dost rozrušená. Měli byste si pospíšit, hrdinové. Je čas... Čas na akci! Hopla. Ahoj, Linko, jsi v pořádku? Slyšeli jsme o té příšeře. No, je příšerná. Obrovská, děsivá mořská příšera. A tady, včera v noci. Víš, jistě, že se ti to nezdálo, Lenko. No, taky jsem si to myslela. Poslouchala jsem Fredovi divoké historky a tak jsem si říkala, že si se mnou jen zahrává moje představivost. Jenže když jsem se vzbudila, viděla jsem tohle. To jsou obrovské kousance. Jo, vážně jsou to kousance. Největší, jaké jsem viděl. Je možné, že to byla příšera? Mluvil tu někdo o příšeře? Jo, Frede, v noci tu byla mořská příšera kapitána Švábího kníra. Hledala tu poklad. Jo, jasné kousance příšery. A jejímu hněvu teď nikdo neunikne. O, ne! Já vám nevím, zdá se mi to divné. S Haničkou to prověříme a vydávejte pozor tady v přístavu. No, zní to zábavně, ale zapomněl jsem, že mám naplánovaný rybářský výlet, nebo jsem byl objednán k holiči. Čau. Pane, jo. Opravdu mořské příšery existujou? To já nevím, ale Fred si tím je nejspíš jistý.
Já alespoň doufám, že si mořské příšery nedávají letadla k večeři. Tak se podíváme. Klaunský boty, klíč, co nevím, na co je, skleněná váza a sendvič. A tady jsem ho nechal. A ty vzpomínky. Aha, perfektní. U všech dřevěných noh právě sem přichází kapitán ptačí knír a dlouhonosej robůtek. Ha, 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 postavíme pirátskou loď. Rozkaz, kapitáne ptáku. No jasně, že jo, a na to mi zatře s hákem. Je, aha, jenom neškodný racek. Hele, slez ze mě. Je to nesmysl. Žádná příšera. Co to bylo? Zůstaňte tady, zjistím to. Buď statečný. Přísahal si, že ochráníš město. Dokonce i před mořskými příšerami. Opatrně, Pavlíku. Velryba! Hele, pojďte se podívat. Není to mořská příšera, ale nešťastná velryba. Velryba? No jasně. A nenapadlo nás to, ale dělá zvuky skoro jako příšera. Co pak jí je? To nevím. Co se děje, velrybo? A to je ono, bolí jí zuby. Žvíká to molo, protože se snaží zbavit zubu. Oh, chudák velryba, musíme jí pomoct se toho zubu zbavit. Hele, Fred! Přivolám ho, třeba nám poradí. Frede, potřebujeme tě. Našli jste už tu příšeru? Ne, tak docela. Máme tady opravdu děsivou vlajku, kapitáne ptačí kníre. Díky dlouhonosej robůtku. Brzy budeme mít nejlepší pirátskou loď světa s nejděsivější vlajkou, co kdo viděl. Stačí připevnit stožár a vyzkoušíme ji. Velryba s bolavým zubem? Já jsem to tušil. Může jí ho vytáhnout jen takový mořský vlk, jako jsem já. Jdeme na to, otevři pusu. Ne, stůj na místě, nehýbej se, nebo ho nevytrhnem. Jak to jde, Frede? Ta ufňukaná velryba nechce zůstat v klidu, ale já mám v rukávu ještě jeden trik. Při téhle rychlosti bude zub venku, co nevidět. Raz, dva, hej! Ne, holka, jak ti můžu dělat zubaře, když nejsi chviličku v klidu? Oho. Vytáhnout plachty plnou parou vpřed! Rozkaz, kapitáne, přichází k nám bouřka. Je, oj, oj, u všech papoušků, jak mám zastavit? A je to naprosto nemožné, začínám si přát, abys byla mořská příšera. S tou bych si poradil. Co je to za zvuk? Pozor, nemůžu zastavit! No, hele, kde to jsem? Páchne to tu jako rybí prsty ve školní jídelně. Tak počkat, pusťte mě ven! Asi jsem našel truhlu pokladů! Heleďte, neocenitelný... zub? Co jsem vám říkal? Tuhle práci mohl zvládnout jen pravý mořský vlk, nebo mořský pták. Dobře, pohromáku. Kapitán ptačí knír k vašim službám. Alicin poplach. Páni, to jsou ale krásný bobulky. Mám štěstí, že jsem první, kdo je tady našel. Jupí! Bobulky, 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 bobulky. Lahodný a sladoučký. Bobulky, bobulky, bobulky. To je ale krásný den. Přesně. Co by se v takovýhle den mohlo stát? Tady-dá-dy-dů, tady-dá-dy-dý, tady-dá-dy-dá-dy-dů. Ahoj, ptáku pohromáku. Ahojky. Právě jsem upekl tohle na oslavu skvělého počasí. Co na to říkáš? Vypadá lahodně. Vážně? Je, díky, Alice. Tak za toho budeš moct ochutnat jako první.
Yummy. Zkus uhodnout mou tajnou ingredienci. Možná cítím... Ne, žádný blé tam není. Hádej dál. Ne, ani... Pohromáku, cože je to za tajnou přísadu? Nový typ bobulí, co jsem našel. Rostou jenom u té obrovské cedule s nápisem nebezpečí. Ach ne, to jsou pštbulé, Pohromáku, a proto je tam ta značka. Nesmějí se sbírat. Člověk po nich ztratí hlas, oteče mu pusa, stůne mu krk. Co je, Alice? Páni, lidi říkají, že je moje vaření nepopsatelné, ale tohle bych nečekal. Promiň, Alice. Co jen budeme dělat? Nedokáže nám to říct, když budeme mít pohotovost, dokud ji nevyléčíme. Toníku, Alice potřebuje pomoc, doleť do sousedního města a sežeň lék proti pštbulím. Jasně, Pavlíku, neboj se, Alice, seženu ti lék. Ale pořád jsme v pěkném průšvihu, než se vrátí. No, je to moje chyba, takže to nechte na mě. Co kdybych vylezl nahoru a až bude pohotovost, můžeš mi ji pošeptat a já ji zakřičím na hrdiny. No, nemáme moc možností, takže by to asi šlo. Jo! Budeme skvělej tým, Alice, uvidíš. Oh ne, přes koleje spadl strom. Ivo to neprojede, dokud ho někdo neodklidí. Radši to ohlásím na pohotovostní stanici. Pohotovostní služba. Co? Že na koleje spadl strom? Cože, Alice? Nerozumím ti. Říkám, na koleje spadl strom. Že na hřišti uhodil hrom? Pohromáku, rychle! Prý, že na hřišti uhodil hrom? Ne. Na hřišti, že uhodil hrom? Zdá se, že na hřišti byla nejspíš bouřka a způsobila tam pěknou paseku. Je čas na akci! Ne, tak to není. Jen klid, Alice. Všechno mám plně pod kontrolou. Klaudinko, Robůtku, jste v pořádku? Neublížil vám hrom? Hrom? Vždyť je pěkně. Svítí tu sluníčka, je moc hezky. Jednou jsem viděl vánici. Žádná vánice, hrom? Ne, žádný hrom, jsme tu celý den a hromu bychom si všimli. Takže tady neudeřil hrom a neudělal paseku? Ne, přesvědčte se. Divné. Jo, zdá se, že jsme to asi popletli. A je, tak tady spadl semafor. Zavolám na pohotovostní stanici, než tu dojde k nehodě. Jsme skvělej tým, Alice, ty a já. Jo, rozumím ti. Taky doufám, že se Pavlík s Haničkou vrátí, kdyby byla další pohotovost. Pohotovostní služba. Och ne. Na silnici spadl semafor. Cože? Panu starostovi se porouchal diktafon? Čau lidi, to je dobře. Právě jsme měli další pohotovostní hovor. O co šlo, Alice? Na silnici se zřítil semafor. Poslouchejte, na pláži se objevil hnědej mor. Divnější už to být nemůže. Na pláži je hnědej mor? Co to asi znamená? Nejspíš se na pláži vylila ropa. Voda by pak byla hnědá. To je asi pravda. Zajedeme se tam podívat. Je čas na akci! Čas na akci! No, tak to není, není! Klídek, Alice, svoje si splnila. Zbytek je na hrdinech. Protijet už mám a brzy tam budu. Alice už nemusí dlouho čekat. Plavčíku Lukáše, nevylila se tu ropa? Ropa a tady? Voda je stále čistá jako křišťál, ale viděl jsem tady pelikána. Pomůže to?
Jasně, že jo, díky, Lukáši! Možná jsem blázen, ale mám ti pocit, že Alici na upozornění nějak nesedí. Jednorezavý auto, který chtělo odtáhnout. Co nejdál, co nejdál? Co je to? Z toho občerstvení vycházejí divné zvuky. Radši to ohlásím. Pohotovostní služba. Cože? Že z občerstvení vycházejí divný zvuky? Pobíhají tady tři dohola ostříhaní kluci? Zopakuješ to? Divný zvuky prý vycházejí z občerstvení. Že naše město napadly tři mimozemšťani? Cože? Tři mimozemšťani? Ne! Mimozemšťanský útok! Zachraňte se! Já myslím, že už ten problém chápu. No ne! Na kolejích je strom! A rozbitej semafor! A co je tohle? Divocí psi? Už Alici vážně potřebujeme rychle vpřed! Jen klid, pohromáku! Jistě tu žádní mimozemšťani nejsou! Nerozuměl jsi? Pavlík má pravdu, celý den si Alici špatně rozuměl. Vážně? To znamená, že nás právě nenapadá vesmírná loď vetřelců z jiný planety? Bál jsem se, že se na obloze brzo objeví něco divného. Už jedou! Vetřelci z vesmíru jsou tu! Ahoj, Toníku. Vždyť já věděl, že jsi to ty. Tak, tady to máte. Děkuji, Toníku. Tady máš lék, Alice. A do dna. La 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 la. To je ono. Už jsem vyléčena. Jupi! Tak jo, poslouchejte, máme tu pár dost naléhavých situací. Jo, a než je vyřídíte, hrdinové, upeču Alici parádní dort k jejímu uzdravení. Ne! Ale proč? Ach, pohromáku. Na českém znění spolupracovali Jakub Sajc, Klára Šumanová, Michal Holán, Šárka Vondrová, Radek Vaculík, Petr Neskusil, Radka Stupková, Julie Valtrová, Lucie Havijarová, Hana Krtičková, Alexandr Vrbata a Klára Šumanová. Vyrobilo studio Bér v roce 2015.